lidi, vidíte u dalšího videa na kanále Auta a dálnici. Dneska je tady se mnou David. Neplacená propagace. Vojta. Ahoj. Lukáš. Čau. A můj bratr Kuba. Cici. A dneska to bude zase natáčení klasické video z dálnice. Jedou další kamiony, takže jdeme na to. Iveco jede. Co bylo za klaxnokej tlumenej? Tak to zatroubilo, no. Já tady mám burger. Z mekáče. Za 5 korun. Man! Rosničkovej man! Dva týpka! Hele, man, hezky. Dobrý. No. Renault! Novej. Yes. Řekni, co jede za auta, jestli nějaký poznáš. Něco, tohle je taky něco a tohle je taky něco. Další auta prostě. Ford. Jede škodovka. A dokud se nestydneš, co je tam ta dodávka vzadu. Ford. Ne, je to Iveco, ale to nejde poznat. No. Čau. Nějaký kombak. Populáři nás prostě už znají, který jezdí tam a zpátky a už na nás vysílat ruby i v protisměru i tady. Takže jede kamion ze zhora, je to DAF a možná zatroubí. A nejsem si jistý. Jo, bliká už. Yes. Auta jedou, hodně aut. Hnusnej Mercedes. Takže jede. Co jede? Mercedes. Hezky. Potrub. Yes. Yes. Pojďte chvíli mávat. Fabka. První střih. Takže jede. Volkswagen a Volkswagen. A buba zatroubej snad. Audina. Jede autobus. To je ten dlouhej. Ten dlouhý. Hele, Felicia pick-up! Poznáš ten kamion? Tak můžeš ještě. Poznáš ten kamion? Mercedes. Jo. Transpan. Motorku veze. Ford. Hele, proti směru. Hele, motorka! Hej, Luky, pojď na druhou stranu, otočím. Ať to nechce, abys tam byl vidět. Takže jede motorka! A jdou dva kamiony, který se předjížděj. OK. Jede co? Jo, Renault, ale pěkně hnusnej. Ne, je fakt hnusnej, jako, ten se mi nelíbí. Tady ta barva. Oh, tak ty si jedou ty dva, ty dvě dodávky. Teda dodávka a moje nákladáček. Ten si jede s dodávkou. Trup. A teď máme, co? Teď Luky poznáš ten kamion. Všechny, nebo ty dva. Audina. Audina. Co znamená ty kamion, nebo a... Mercedes. Jo. Zároveň, okej. Prosím! Yes, hele, to je pětka. Man. Hezky další je proti směru. Hele, to jde hezky na dřevo.
Takže jede Volvo na dřevo. A to za tvým mohl zatroubit. Taky dobrý klaxon. No, jako klaxon nic moc hlavně zatroubit. Takže jede tady. Iveco malý. Střih. Jedu další vozidla, Volkswagen, Vito a další Fiat nákladňáček, Octavka a je tady Ivecos a Ford. Yes! Já z proti směru! Všichni dají na nás. A tam něco auto ulítlo z auta, tam něco spadlo z auta. Jo, rouška. Rouška nebo ponožka, dojdu. Jede kamion. Lidi se na něj stěla poznat, že bude blíž. Ej, ty jo, mám daleko. Ale, motorka. Je to Scania, ten kamion. Pojď. Ten kamion je Scania, no. Hezky. A ještě tady jede, ho, záchranka, hoši, záchranka. Jestli jede pro nějakou záchranku. Třeba se houká. No ne, vole. A je jako možná, jo? Jo. Yes. Zablinkali. Co to bylo? To inklač. Auto bez auto. Co to je? To má dosvíky, jo. To je Hyundai, nová Hyundai. Takže jede tady. Škodovka. Takový auto, který jsme dostali. Takže jedu další vozidla, je to Roomster. Je to to... A teď jede Felda. Ta zatrouví. Feldo! Asi Roomster. Je to škoda, měl by to jít nějaký monster. Ale to jasně je. To by bylo ale pak dobrý. Tady je akorát silnice pro něj, no, hele, míchačka, tak je směru. Ford! Hele, BMWčko, pojď to zablíká. Třeba, no tak něco. Ale za to byl ten tak. Další, Hyundai dodávka, no tak to je velký hnus. Tým je kupa! Úplně postiženě. Kdyby radši to troubil. Tenhle ještě ani hlavu se to přiletěl k nám. Dvě oktávky. Ale jede hezký. To byl tím víš, co to je. Oba, jestli víš. To první je nějaká... to je ten... DAF? Man nebo... To je DAF? Tak DAF. Co to bylo? Ten druhý je Man. Jo. Takže jede Man. Prosím, zatrub! Hele, míchačka jede, dole. Tam projela míchačka. Ty bože, teďka pojede nějaká něco dobrý, nějaká motorka. Dači je! Iveco! Teď jde dobré, jde dobré. Teď jde mega dobrá nadměrná Scania na nadměrný náklad. To je nový... Nový, ne, ne, ten, to je chuchlík zase. No tady jsi ještě na chuchlíka, tam je, dneska už. Tam, to, kde tam jsou. Yes! Chuchlík! Chuchlík, pojď, chuchlíku! A ještě jedu další motorka, proti si. Starosta, ne, tak to. No jo. Tohle Volvo ještě ani jednou nezatroubilo. Ale kamion jede?
jsme dneska udělali hodinový speciál. Sežil bys to? Já se ptám, Hezky, hezky. Dáme si nějaké posílení. Tam není ani... Daj, hej, já pomohu. Hele, furt. Hej, kolona úplně. Yes. Kolik už má minut? Už má 10 minut. Neudělám hodinovej. Nebo aspoň 3 čtvrtě. To je si dobrý auto a dobrý kamerony. Tam si můžeš sednout. Hezky, kukílek. To je pětka. A teď jedou dva dělat, který se vysekají, protože se jedou moc blíž práce. Rabeling. Němec, ne Slovák. Kutílek další. Vitouš. Dívej u Bčiu měl. Tatra, další Tatra. Ještě, teď má to až Tatra. Tatra. Hezky. Iveko. Další jeden malý nákladák. Renault, hele, vojenský, protisměr. Je. Hej, dneska nějak trouby. Asi, že jsme tady v pěti. My dva tady musí dělat. A chuba. Co jede? Řekni to do videa, jestli to poznáš. Man! Co to je? Honda! Vidím moc. To je jedno, ale... Když si jsi to do očí. Jede Volvo. Já bych možná dneska jsem půl hodně nechci hrátit. Ado. Hej, jede kamion. Ado, dačo. Hej. Ne, nevíc. Tak jedou další. Košík CZ. Oni zvolili, že tady jsme vlastně ve dvou, tak v pohodě, ale tím, že jsme tady byli, když jsem tady byl s... Druhý posílení. Takže to tam není vyjet. A to je jedno. Střih! Jenom nějaký dvě vozidla. Tady Volkswagen. Hyper mávej. Hele, poprvý jeden man, ale nemá druhý přívěz. Hoši, poprvý jeden man, který má vždycky dvojitej přívěz, ale dneska ne. Takže máme tady ten man, co už tady několikrát dělá, dneska je zkrácený. A tak to není on. Jo, to je ten man. Je to načat, hele, jede, ten vypadá dobře. Že jo? Bez něj chytí. To a teď je další, víš, jaký to je? Dav. Jo. A motorka! 3, 2, 1, go for it, Adam! A jede další, jestli, jo, není to ten, co tam už jel.
dneska, nebo já si vlastně nechám pítí jak vždycky. Hezky. True. Auto. Luki, pojď. Dáv! Jo! Pojede kamion, tak... No víš, tak můžeš už jít tam, já ti potom řeknu, až pojede kamion, no? Tři. Takže jede kamion. Lidi, jsem tady zase. Víš, jaký to je kamion? To je náklad jak? Ta, jak si pořád říkala. Mercedes to. Tohle je za hnusný BVčko. Felda. Škoda Family, další Škoda Family, proč tady další Škoda Family? Teď to jede pořádný auto. Pojď, ten vypadá dobře ten kamion. Celkem. Nebo jako... Nech to! Nebo jako... Čau lidi! Dále! Ačko! Čau! Kolik už tam má času? 16 minut. Ne? Půl. Ne? Ne, ve druhé. Čau, bábo. Okej. Okay. Vyka ti říct na bystraze, to by bylo. Jo. A jel bys, tak? Jo. Jo, tam kdo tam na vzoru. No, jako, jo, pokud, jo, na trablan, tak asi, jo. Já mám pro tebe jamku mejdlovou. Hm, jako RC kola s mejdlem, co? Jo. Ford, ten co je tam hezký. V pohodě. To mám. Týpka, týpka tam. Vážně, yes? Ty bylo to hnusně hnědý. Týpka jsem dávám na Instagramko. Týpka. Tak, tak něco jede. Volvo. Jaký kávou jde kamion? Tebo. Hele, rosničkovej man. Já je zblikal. Jo. Rosničkovej. Yes, Robi. Takže mám tady Volvo. Co to je teďkon? On stírá. Máš pyramidsko? Úzký. Hello, hammer. Co jde za kamion, víš to? Ne. Hej, bacha, to si tady tu. Ne, nastup! Takže další kamion je to černý Volvo. Žolky. A co se to dostalo? Jo. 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 Je další. Já. Už bych dal třeba 25 minut. Jo, hej, Luky, nešli bych se tam třeba. Jo, klidně. Pípu, aspoň tady jenom tohle jste lidi neslyšeli, co jsem řekl, jenom mě tady trošku, jsem chytil malý reč kvůli jednomu týpkovi. A není tady, kvůli tamtomu jsem taky malý, než týpkovi.
Už jsem se našel toho video, že tady jsem, to já nemám. No takže máme tady další, kolik to má minut? 20. A já to ještě 10 minut asi přežiju, ale to chci. Jede co? Něco se zatroubí, něco se zatroubí. To je tam ten, to je ten, co je v tomto? U Vietnamců. Vy to víš, jak jede auto? Tamto. Dáv! Hele, jede Jeep? Máme otočit? Asi jo. Ej, pá dobře. Má bejte a já se otočím. Jedu další vozidla. A co to jsou za vozidla, Luky, víš, jaký jsou to vozidla? Hezky! Co? Volkswagen, týpek! Hej, koukej na to. Dobrej týpek jede. Škodovka! Lidi, je to půlhodinový speciál tohle. Další. Včera byl jeden. Který jede Lambo. Stal se z něj z hodinovýho, se stal včera půlhodinovej. Já jsem půlhodinovej. A už tady budou kratší lidi, protože začíná být vedro a už toho tady nedá moc přežít dlouho. Teď jedou. A dobrý. Jaký jsou kamionery? Ty pítí. Hej, Vojto, nemám. Vojto, jaký jsou kamionery? Řekni, já se poznám. Autobusový kamion. Nika Logistics! DAF! A DAF! A Volkswagen! Mercedes! Ty mi uber! Ej, ten týbek v tom autobusu. Takže jde nějaký auto, celkem šuntový. Pořádný ty jo. Nemůže to starý, jo. Auta jedou! Bávo, jde celkem se jede. Tři. Takže jdu nějaký další, jaký auto, ty hele, o toho myslím, jo? Hele! Všichni dají na scénu, jdou. Ten za tři musí zatroubit. No to je fakt super. Tak ještě chvíli tady buďte. A víš, co udělal? Co? Tady. Renault, motorka. Další zde, rudý je dost. Trupte! Trup. Další dvě. Zelená, proti směru. Tady nás všichni úplně krešu. Trupte někdo, prosím! Tam to je pětka, ta zablikala, ten zablika zase. Ten druhý, ten víc. Ne, ale kamionet. To je pětky dvě tady jedou. Ani jedno. Ale kamionet. Jo, tady! Hele, ten má světla. Speciální. Kolik už máme, jenom 25? No, za, nebo 24. Oh, jede dobré, vypadá fóř, že? Jo, já bych teď, když žádný nepoje, to by tady třeba ještě pevně pak jako pošel se střihem, ale když tady nic nepoje, tak už půjde. Oh, takže jedou tři auta a na tu motorku teď kašlu, protože teď ten jak chce mít a začíní hlavně ty stěhováky. No a ta motorka. Hej, stěhováci jedou. Prosím, ať to je ten dobrý. Ne, to není on.
se... Tak tam moc ne. Hej, to je u mě, a to bylo i... Taky si postaro to. To tam hodně musí, tam hodně musí. Tam je retio kolonie. Hele, otázka. Oh, třeba se povezl McLaren, jak minule. Je tady jela otázka, která vezla nabouraný McLaren. Tady starosti. To troubí. Hezky. Hej, kde se? Hezky, co to je? Wow, speciální vehikl. Takže máme tady Audinu. Takže jenom nějaký VL, to je pětka. Hele, už blíká. Takže co to je, ne? Něco z nějaký červený, nějak... Volkswagen. Yes. Auto, hele, RegioJet, registrně. Kontakt. Takže jdu nějak další vehikly. Ford. Citroen. A už by to chtělo další kamion. Nebo kdyby aspoň kamion, to byl třeba nakonec, to by bylo dobrý. Co to je? A motorka, proti směru. Dal? Já jsem říkal, že motorka jsem dneska hemžej celkem. Mazda! Fuj, hnusný BMWčko. Takže jedou další dvě. Je to oktávka a je to oktávka. No ty další, jo? Ty motorky nechal kamion. Ten zatroubí si myslím. Co ty? Tak nakonec. To není ještě konec, ještě jenom dvě minuty, ale... Je to zase dnes těch poslední. Ten je jakoby konec. Zatroub. A ještě je další, je zhora. Yes? Už ještě takový mini. Hej, můžeš ty pojede kamion. Jo, tak jim tady mega hezké. Takže je to náklad a malý nákladňáček. Vy to, tady. Hezky. Co to bylo? Takový klak jsem. Hej, už taky nepokušej. Minuta 20 ještě, potom bude stříka, pak tady pošáhneš 400 kg, co se dobrýho. A pak 75 minut, abychom tady už nestali. Jo, ty, hele, to je pěkně nějaká, nějaký velký kolom, aha. Kamen ještě... No jo. Ještě, hele, look, okay, aby tě z nás zná, jo. Takže je tady Ford. Takže jedou další dvě auta. Ale tam už. Hej, už má ještě 20 sekund. Takže jede kamion poslední asi. A pak to střílem na nějaký dobrý auto a kamion. Takže to jsou dva poslední. Tak to druhé trošku. Hej, lidé, tam to bylo špatně. Já tady budu snímat hodně věcí. Dělej pí. Prosím. Jo, mama. Šik. Tak teď počkáme ještě chvilku, než jestli tady bude něco luxusního. Takže jde starý Volvo. Takže jede motorka, že jo? Mávej na ně. Docela dobrý. Takže jedu tady stěhováci a pokud jde se troubí, jak tohle vystrhnu. Ano, to možná nechám. Ale já myslím, že pak jsou to oni, ty dobrý, si to vyklačte.
On je, ale já tam stejně nechal. Jaký chvíli se to natáčí, jen tak. Takže tohle jsou takový pár... Tohle je dohromady speciální. Takže lidi, jakož nejezdí moc dobrý, jakože speciální auta, jako občas jo, ale my už tady nechcem deal bejt, protože je moc tma. Tak tady ještě jede DAF XF, který bliká, a tak třeba za druhou být, jo, tak ty. Yes, a ještě se zjede jede kamen a se zjede ještě jede okolovka. Takže to ještě natočíme. To má takový speciální. Takový jo. Konec docela dobrý. Takže mít vždycky to. Vaši, pojďte na konec, pojďte všichni na konec. A ještě tady otohovka. A poslední otohovka? Jo. A ještě jede autobus a nákladňák ze zhora. Hej, takový pan, dokud nic nepojede, dokud nepřestanou jezdit kamiony a auto, a dokud nepřestanou jezdit kamiony, tak bych tady to možná natáčel. Hej, no? Pepo, už to ukončím. Teď budeme tohle už je poslední skor. Jo, to je řidič Pepa, ne, není. Toto Volvo. Takže jeden kamion, to troubil. A tohle, poslední nákladňák, ale... Hele, motorky jdou ze zhora, tři. Musím zjedou tři motorky. Tak to je konec, dobrý, ještě s těma kamion. Jo, hej Oši. Yes. Oši. A motorky, Ne, nemusíš otočit. Tři motorky. Čtyři. Přijíme to. A konec, tamhle poslední dva. Ty krásy, tak to dva, který nás je konec. Poslední čtyři, dva teda. Tak já bych dal tady ty poslední kamiony. Jo, to jsou poslední dva kamiony. Ne, tak budeme ještě do rána. Máš hezký oranžový auto. Ne, to nemusíme, ale to si nakonec všichni. Doufám, že za trouby aspoň jeden. Yes. Takže lidi, tohle to by byl konec tohohle videa. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like, odběr, napište nějaký dobrý komentář. My se s váma loučíme a čau. Čau. Co to bylo? A Tesla! Žádný fáro! Yes! Ještě na tošku záchranku, ještě na tošku záchranku. Yes. A jde Scania. Ok, poslední. Ne, tak předposlední. Dvě Scania jedou. Scania, poslední. Yes. Mercedes, konec! Po něm je konec! Jeden. Wow! Hej, už je růžový kamion! Hej, Vojte, jde růžový kamion ze zhora. Hoši, kumte! Hoši! Co? Timer? Vidíš to? Vždycky, když jsme natáčeli večer, Supra a tam, to je dobrý. Trmavlej!
Ejda, teda Mercedes.